Je, co tady chcete? Vidět, jak tady žijeme? Ale já nemám čas. Já jsem jenom toho kraba viděl. Táto, podívej se na ten můj kabát. Vždyť v tom už se nemůžu ukázat ve společnosti. Ale co bys nemohla, prosím tě. No tak mrkni pod křídlo, vždyť už je děravý jako řešeto. Ale nevykládej, nevykládej. Tak ty mi na nový teda nedáš, jo? Co? A kdyby na to vzal, krize je i tady, na Galapága. No, abych se nepoohlídla po někom mladším, víš? Já ti dám po někom mladším. A ty tady neočumuj, ty smrade mladý. Ten můj chlap se přece jen ještě umí ohánět. Hele, táto, tak já si koupím aspoň nové gumáky. No, pro mě, za mě. Tak já letím. Ale že mi seknou, taťko, viď? Nový model. Modrá teď frčí, víš? Kolikrát jsem ti říkal, abys mi nelezl do zelí. A jenom vytáhnu paty z domu, hned se mi napelešíš do baráku. Ale počkej, já ti zakroutím krkem. Teda, chci říct klepetem. Tak, a mazej. A ještě jednou a se neznám. Teda to je vedro, že by jeden zdechnul. Ani lísteček se nepohne. Nepůjdem se nikam vykoupat. Když to moře pořád šplouchá. Lachtani mají tamhle krásnou tichou lagunu. My kraby o tom musíme vědět. Dobrý den, pane Lachtan. Já bych se chtěl jenom... Nenechte se rušit, ale... Ti lachtani furt jenom chrápou. Pane Lachtan... Já neslyším, strašně to tu šplouchá. A vy tam dole, v té laguně, prosím vás, kolik stupňů má voda? Já nevím, tolik co vždycky. A kolik je vstupné? 20 deka řás. Teda, to bylo pokoupáníčko. Tady někde ten krab musí být. Vždyť jsem ho tu před chvíli viděl. Jenom jestli se neschoval někam do písku. Hele, víš co? Jdem hledat zase někam jinam. To je dneska zase hoňka. Já bych se na to dávno vyflákla, nemít tak velký hlad. Ale když já už 2 měsíce nic nejedla. A teď mě nerušte. Kde ten kluk zase poletuje? Jak to mám vědět? No, kdo jiný by to měl vědět? Já ho snad hlídám. Haló, klučíku, poběž honem z vody. Ale to ti říkám, to bylo naposled, co jsi měl hlídání a místo toho vysedáváš v hospodě. No, já tady taky nemusím být. Tak ho koukej rychle sehnat, já zatím nakojím naši holku. Čau, kámo, poslouchej, sehnal jsem novou MP3 od DJ Vorvaně. Ty vogo, pěkný nářez, jen co je pravda. Pane Legu,
Guan, mohl byste na chvíli stranou? Tady to za chvíli bude strašně šplouchat. A proč pak? Právě otvírám svou soukromou plaveckou školu. Já se vám divím, že se vám do té studené vody vůbec chce. Ale jen se podívejte, pane Leguán, jaké jsem vyfasovala z brusu nové neoprény. Tak, holky, a hezky šipku, splývat a jenom rejdit ocasem, hlavy nahoru. Koukni, docela slušný výběr, co říkáš? Teda tolik samiček jako letos, to už dlouho nepamatuju. Stačí jen ukázat křídlem a vybrat si. Ale proč si mě žádná nevšíma? Proč dělají mrtvého brouka? Že bych si zašpinil od ryb svůj rudý volant? Letím se podívat k sousedům. Nikde nikdo? Hele, kámo, makej, honem s náma na lov. Tady je jedna samička terejů bez bodyguarda. Jasně, jdeme na to. A to máš, a ještě jednu. Já to říkám pořád. Největší rozkoš je stejně dobré papáníčko. Moje řeč a nejlepší je, když ti ryby skáčí přímo do zobáku, takže připravit ke startu pozor, akce! Kloučku, kloučínku, kde jsi? Pojď honem, máma tě volá. Snad se mu nic nestalo. Děťátko moje, co se ti stalo? Kloučku, honem stávej. Neumírej, kloučínku můj. Maminko, maminko moje, já jsem se ztratil. Honem poběž, za mnou do vody. Už plavu, maminko. A kam pak, želvo, kam pak tak letíte? Asi má strašnou žízeň a spěchá se napít. Hoňka, zase jenom hoňka. Já si odpočinu až v hrobě. A to bude tak za 200 let. Konečně, jezírko, napijte se. A nechte těch hloupých řečí a jděte pryč. Člověk si v klidu ani neumije zadek, když jde toalety. Maminko, já jsem se bál, že už tě nikdy neuvidím. Neboj, synáčku, už je to dobré, už jsi u své maminky. Teda ale, mamko, já ti mám takový hlad, jako snad nikdy na světě. No jen si dej, kluku. Tak dobře. To je dobrota. A tady z druhého ceciku. A co vy tady okouníte? To nevíte, že je to neslušné? Teda ale, mamko, to tvoje mlíčko, to je dobrutka. A ještě tady je jeden.
Mňam, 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 mňam. To byl zase den. Vy jste ještě tady? Ale já stále nemám čas. Ten krab musí být někde tady. A mám ho. No vidíte. Tak my tady žijeme. Jo, tak my tady žijeme. Jo, kdo přežije, ať žije.